Kreativní večery kreativců pod třešňostromem. Poslouchejte každé úterý autorské čtení živě vysílané z kavárny Studio Café od 8 hodiny večerní na rádiu Apple. 1. července se podíváme spolu s Martinem Rychlíkem na umělecká díla vytvářená na těle. Martin Rychlík přečte něco ze své knihy Dějiny tetování. S ním přijde Simona Voženílková ze serveru otevření.com.